zkusíme krátkou recenzi za jízdy. Tohle je klasický gravel NS bike. Má to hliníkový rám, má to 440 pardon, řídítka. Mám na tom v tuhletu chvíli prašnu od Acepecu 16 litrovou, je serolovaná nebo dehadem asi na 12 litrů, aby se tam vešla. Myslím, že 14 se tam vejde, spodní buchop je trochu složitější, ale vlastně to není problém. Ruce se tam dají nacpat ještě pořád. Při 14 už by asi nešly, tak záleží, jak kdo tak chce jezdit. Asi vidíte, že tam mám hrazdu. Mám nějakou lehkou variantu z druhé ruky, váží to asi 250 gramů, to není tak strašný. Jsem s tím spokojený. Dá se na to namotat spousta věcí. Ten kokpit to trochu rozšiřuje. Nejenom, že se dá teda na tom ležet, ale dá se to chytat i jako za různý jako jiný části. V tuhletu chvíli na tom sedím jako na městském kole v zásadě. Úplně rovný záda. Záda pak nebolej. Jsem s tím dost spokojený. Vepředu mě visí malá brašna, taky od Acepecu. Nevím, jak moc se to vidět, má asi 5 litrů, taky je to vodotěsný. Tenhle víkend jsem to dost prověřil. Tak, shodou okolností přestalo pršet před chvílí, tak tam vidíte na boku položenou vlastně brašnu, na brašně položenou bundu. Taky od Acepecu, je to ta jejich nejlepší varianta Air. Výborná pláštěnka, je to ultralight, potíte se v tom, to je asi jasný, ale na večerní dojezdy, ranní vyrážení, ať už na cestu nebo do práce, to je úplně ideální, nic s tím neprofoukne, je v tom teplo, nesmíte moc makat, pak jste mokrý. Ventilaci to nemá, je to hodně jednoduchá bunda. No nic, tak to je asi všechno. Chvilku jsem to řešil, jak si to tady nastavit. Teď jsem v nějakém stavu, se kterým jsem spokojený. Co jsem možná nezmínil, tady mám Max Project 67, snad to říkám dobře. Držák na Garmin, pod ním je vlastně držák na GoPro kameru, na kterou se dá svaknout světlo Fenix, který mám, to pak vyndavací, úplně jednoduše, výborná věc, je to zaintegrovaný, všechno máte na jednom místě, nemáte nic jiného na řídítkách. Na řídítkách, když mluvím o tom světle Fenix, tak mám i jo, takže je to super, nemusím sahat někam, rozsvítím to, zhasnu to, snížím, zvýším intenzitu. Za mě super. Tady mám ještě zvonek, tady ukazuju prstem, možná je úplně vidět. A další věci tam mít nemusím. Garmin před sebou, světlo pod ním. OK, já jedu, čau.